Biologická léčba není nějaký odvar z heřmánku, je to opravdu účinná, vnitřně podávaná léčba, která výrazně tlumí zánětlivý proces u řady nemocí, včetně lupenky. My ji využíváme v situacích, když už přestala fungovat nějaká jiná klasická vnitřní léčba, jako se to stalo třeba tady u našeho pacienta. A vy můžete vidět, že vlastně po několika injekcích té biologické léčby došlo k odstranění všech těch zánětlivých projevů. Tak dlouho to netrvalo a prakticky jsem se začal očupovat a řekl bych, do 1-2 týdnů se mi to začalo postupně úplně ztrácet, až ty ložiska úplně zbělaly, vlastně krásně se to vyčistilo a od té doby už můžu normálně fungovat. Ty účinky jsou fantastické, ale biologická léčba je určena opravdu jenom pro malou skupinu pacientů, a to z toho důvodu, že ovlivňuje i různé procesy v organismu, i když mnohem šetrněji, než to dělají jiné systémově podávané léky, jako jsou tablety třeba s cyklosporinem, metotrexát, retinoidy a další. Ale není to léčba, která by byla vhodná pro každého, kdo má třeba jenom pár šupinek na loktech a kolenou, protože ten zásah do toho organismu je velký. Na druhou stranu její výhoda je, že se dá dávat dlouhodobě, čili není to lék, který by lupenku vyléčil, ale je to lék, který účinně odstraňuje ty nejhorší projevy lupenky, které jsou třeba na celém povrchu těla nebo na rozsáhlých plochách. Biologická léčba zánět neskrývá nikde pod povrchem, ale naopak ho výrazně odstraňuje, a to nejen na kůži, ale i ve vnitřních orgánech. Lupenka totiž vyvolává takový nepříjemný zánět třeba v cévách, v jaterním parenchymu, v kloubech, a všechno to odstraňuje i tato biologická léčba.